V jakém stádiu jsou přípravy na Made in Jablonec 2016? Přestože do premiéry zbývá ještě měsíc, tak bych chtěl říct, že de facto finišujeme, protože v podstatě kompletujeme jednotlivé modely, fotíme je na projekci, připravujeme doprovodný program, dáváme dohromady hudbu, samozřejmě píšeme scénář, finišujeme. Všichni vystavovatelé už dodali své exponáty? Situace se opakuje každým rokem. Jsou zodpovědní a jsou méně zodpovědní.